Já vám přeju krásný den tady na Facebooku Detoxikuj život. A dneska jsem tady pro vás, protože máme třetí vysílání po adventní neděli, akorát kromě prvních dvou vysílání, toto vysílání je až dneska, to znamená v úterý, jak jsem avizovala tady na stránce i na Instagramu. A pevně věřím, že si ho společně se mnou užijete. To téma je, kde vzít sílu, když jsme na dně, když se něco děje, když máme zkrátka pocit, že nemáme kde brát a že už se nezvedneme. Dnešní povídání jsem rozdělila na takové dvě poloviny. Ta první polovina bude o tom, jak vlastně poznáte, že jste v tomto stavu, protože mnoho lidí pouze, když má nějaký výkyv nálady a nebo třeba ne úplně prospěšný den, tak si myslí, že je v tomto stavu, ale ono to tak úplně není. Tak jsem dala dohromady takových 6 bodů, podle kterých poznáte, že v sobě opravdu máte vnitřní krizi nebo vnitřní chaos, zkrátka, že byste s tím opravdu měli něco dělat. A v té druhé polovině dnešního vysílání vám zase řeknu 6 bodů, které vám právě pomůžou se z tohoto místa dostat tam, kde chcete být, to znamená někam tam, kde se budete cítit fajn. Hned na začátek, na úvod, bych vám chtěla říct pár věcí o novinkách, které se dějí tady v Detoxikuj život a hlavně, které se budou dít od ledna 2024. Takže pokud toto vás nezajímá, tak teď máte 2-3 minutky klid si ještě udělat čaj nebo kávu. A já začnu tím hlavním. Právě teď se spustil prodej vstupenek do Lucerny, do Prahy. Takže pokud chcete být v dubnu se mnou, se Světlanem, s Honzou Rakem v Lucerně v Praze, tak máte možnost si koupit vstupenku. Pořadatel mi poslal link, takže já vám ten link dávám k záznamu tohoto vysílání, ale už byste ho i možná někde tady kolem měli vidět, protože na ty linky, na které se často ptáte, ty jsem vám tam vložila hned. To znamená, teď si můžete kupovat vstupenky. Nebude to klasická beseda, bude to přednáška, pak to bude společná beseda s Honzou Rakem a budeme křtít knihu v Maják srdci. Jejímž kmotrem je právě Honza Rak, který do ní i psal předmluvu. To znamená, pokud toto chcete zažít, pokud tam chcete být s námi, pokud se chcete zúčastnit i dynamické meditace, kterou povedu za živé hudby Světlana, který hraje ve frekvenci 432, která je vesměs a jenom léčivá, tak máte možnost jedinou v příštím roce. Potom už budu pouze na Moravě, taky vám sem dávám link a vybrali jsme Pardubice, Jihlavu a Brno. Tam vidíte na linku, že si můžete taky už vstupenky do těchto měst koupit. Tam budu přednášet sama a bude mě tam doprovázet Světla na kytaru a dynamická meditace, vždy originální pro ten daný prostor, který nacítím, proběhne též. A pak ještě budu v Olomouci a tam už vám link nedávám, protože Kinometropol se vyprodalo hned, jak to pořadatel Marek Berger zveřejnil, to znamená, tam už vstupenky nejsou, ale ještě by tam měla být o den později taková akce v uzavřeném kruhu a to hned, jak budu mít link, tak vám ho přidám na můj web. Takže to jsou přednášky, které proběhnou na jaře 2024, takže máme Brno, Pardubice, Jihlavu, dvakrát Olomouc a jednou Prahu. Potom se ptáte na vědomý kemp, takže ohledně vědomého kempu ještě zbývají 3 místa. Uvolnili jsme 2 místa navíc, protože jsme získali ještě jeden pokoj. Takže pokud chcete být s námi, se mnou, s Honzou Rakem a se Světlanem na vědomém kempu a prožít věci, z kterých možná můžete mít obavy, které budou vytahovat vaše skryté vzorce, které vás budou nutit je vytahovat na světlo a hlavně si odpovídat na otázku, jak to udělat, aby už to bylo jenom a jenom lepší, tak neváhejte a přihlašte se. Je to v březnu, společně s vámi, s těmi, kteří už tam přihlášeni jste, vlastně tak nějak touto vědomou prací, kterou miluju, oslavím svoje narozeniny.
protože je mám 24. března. Vy, kteří mě sledujete, to víte, není to žádná tajná informace a to právě bude jeden z tří dní, kdy budeme společně na tom kempu v Obřízství u Prahy. Takže budu ráda, pokud někdo z vás ještě nacítí, že by tam měl být a pokud se tam přihlásíte. Další věc, o které bych chtěla mluvit, od ledna budete nacházet tady na mojí facebookové stránce více textové podpory. Psali jste mi, že poslední čtvrt roku sice živě vysílám, ale že vám chybí ty textové příspěvky, otázky a takové to nakopnutí, které jste vždycky po ránu měli, na které jste byli zvyklí, takže já jsem se rozhodla, že od ledna, od příštího roku pro vás budu mít na každý den takové malé inspirativní spíš poťouchnutí. To znamená otázku anebo něco jiného, nebo nějaké sdílení, které by pro vás mohlo být zásadní v ten daný den nebo v ten daný okamžik a mohlo by vás nasměrovat k odpovědím, které potřebujete nalézt. Takže to je takový úvod, kdy jsem hovořila o tom, co nás společně čeká v nejbližší době a nemine. A pokud se někdo chystáte na některou z přednášek, tak mi to teď napište tady do komentářů, ať vím, jako se můžu těšit, protože jsem se dívala, že někteří z vás opakovaně přijedou na kemp. Z toho mám taky obrovskou radost, protože ten obsah je pokaždý jiný, takže věřím, že to pro vás bude dalším a dalším obohacením a hlavně pro mě to je velmi, velmi kvalitní zpětnou vazbou, že to pro vás má význam. A musím říct, že miluju WhatsAppové skupiny, které vznikají po kempech a seminářích, které společně tvoříme, protože vždycky řeknu na konci vědomého kempu anebo workshopu a nebo semináře, jestli by si ti lidé nechtěli utvořit třeba WhatsAppovou skupinu a tak nějak se v té kolektivní energii podporovat. A ona, ta skupina, vždycky někdo se toho ujme a ta skupina nějak vznikne. A já nemám čas tam pořád odpovídat, ale snažím se opravdu alespoň jednou týdně si ty skupiny projít, podívat se na to a to, co tam vzniká za sdílenou energii, za podporu, za inspiraci, za sdílení intimních prožitků, za zkrátka za prostředí, které vlastně drží ty lidi pořád v té nosné energii, kterou se tam snažím vždy vytvořit, to je neskutečný. A kdyby to nebyla intimní záležitost těch lidí, kteří v těch skupinách jsou, tak bych vám někdy moc ráda i z těch skupin něco ukázala, ale je to intimní prostor a já ho plně respektuji. Ale chci vám říct, že ten vědomý kemp není jenom o tom, že získáte nový pohled na věc, že se ve vás něco otevře, že zkrátka nacítíte něco úplně jinak. Ale je to také o tom, že můžete v té skupině poznat někoho, kdo pro váš další život bude znamenat mnohé. Můžete poznat přítele, přítelkyni, kamarádku, kamaráda, můžete poznat někoho, kdo zkrátka jenom tím, že si občas zavoláte, vám zkrátka bude pomáhat, ukazovat to světýlko a vznikají tam krásná přátelství a mám z toho radost. Takže to jsou věci, které bych dneska vám na úvod chtěla říct a nebudu vás už zdržovat, protože jste si přišli pro dnešní téma a začnu s tématem, které jsem avizovala a to je, kde vzít sílu, když se něco děje, když se necítíte komfortně, když ve vašem životě vůbec nic nedopadá podle vašich představ, když zkrátka máte pocit, že by měly věci plynout jinak, když se uděje něco tragického nebo bolestného. Zkrátka to když má každý z nás naprosto jiné. To když je vaše osobní taková intimita a můžete si vlastně za něj dosadit, co chcete. Protože pro někoho znamená ztratit sílu, když přijde o vztah. Pro někoho je to, až když třeba mu odejde blízká osoba z této hmotné sféry. Pro někoho to je nemoc, nebo spíš nezdraví, jak říkám já.
Pro někoho je to ztráta zaměstnání, málo peněz, odmítnutí, ponížení. Zkrátka každý z nás podle toho stupně, kde právě teďko jsme, podle toho kroku nebo podle té části cesty, po které jste se právě vydali, má jinde tu hranici, kdy už cítí, že zkrátka tu sílu nemá a ten vnitřní neklid se tak stupňuje a tak ve vás rezonuje a tak vás zlobí, že vytváří obrovský chaos, obrovskou krizi a vy nevíte, jak dál. Takže to je téma, o kterém budu mluvit. Tak, napřed, jak jsem říkala už na začátku, bych vám chtěla říct takových 6 bodů, podle kterých poznáte, že se to děje. Podle kterých zkrátka poznáte, že to je opravdu ten vnitřní neklid, že to je chaos, že to není jenom, že vám něco přelítlo přes nos, anebo že jste se zrovna špatně vyspali. První věc, na kterou bych chtěla upozornit, je, jak bych to nazvala, zkrátka lidově řečeno, člověk nezvládá běžné věci. Člověk najednou zapomíná, člověk není zodpovědný, člověk zkrátka jakoby přešlapuje, jakoby tam byl a nebyl. Možná jste to u někoho pozorovali, najednou z člověka, který v uvozovkách jel a fungoval, je někdo, kdo je schopen jít do školky a zapomenout, vyložit dítě ze sedačka, jít do školky bez něj a vracet se k autu. Nebo ze člověka, který vždycky zamkl na 2 západy, je najednou člověk, který ani nezabouchne a nechá po otevřený dveře. Dějí se různé takové jakoby běžné věci, u kterých ale víte, že se vám normálně nedějí. Že zkrátka tady jste, ale jakoby tady nejste. A máte pocit, že jste v takovém obrovském váku nebo v takové bublině a nevíte si s tím rady, nevíte, co s tím máte dělat. Je to ztráta takové té zodpovědnosti k tomu nalajnovanému životu, pardon, který jste žili, který vám vyhovoval, který vám zkrátka šel od ruky a najednou to nejde. A v takovou chvíli, když se toto začne dít, tyto malé indicie, které popisuju, tak vnímejte, že máte problém. Druhá věc, která se k tomu úplně neváže, ale ono všechno souvisí se vším, je vědomá osamělost. To znamená, že vy najednou máte pocit, že nechcete být s lidma. Víte, ono se nejedná o osamělost, že by člověk vyhledával tu samotu, aby mohl tvořit, aby se mohl cítit dobře, aby zkrátka jako využil tu samotu pro načerpání síly. Většinou je to proto, že se začnete stranit lidí, protože máte pocit, že na vás koukají divně, že před nimi neobstojíte, že nejste dobrý společníci, že nejste dobře naladěni, že jim nemáte co říct. Klubou se v vás různé pocity méněcenosti a pochybnosti. Takže pokud pozorujete na sobě toto, tak je to druhý problém, který spadá do toho klubka, toho vnitřního chaosu a krize. Třetí bod, o kterém bych chtěla mluvit, je, že pokud v tomto stavu jste a pokud se v něm opravdu nacházíte, tak se děje to, že nehledáte příčinu. Nehledáte příčinu tohoto stavu. Nejste vůbec schopni sebereflexe, nejste schopni poodstoupit, podívat se na to zvrchu, nejste schopni změnit úhel pohledu. Zkrátka vás to tak pohltí, že vy se snažíte jenom ten nesnesitelný pocit té vnitřní bolesti a toho chaosu, toho trápení, jakoby nějak utlumit. Je to stejný, jako kdyby třeba vás něco bolelo a vy jste rychle spolkli nějaký sirup na bolest, ale vůbec byste neřešili, proč ta bolest tady je. A takto se většinou chováme, i když máme tu vnitřní krizi nebo ten náš chaos tady uvnitř. A nevíme přesně, kde začít, kam se podívat, kde hledat odpovědi, tak děláme právě to,
že to jako schováváme a ukazujeme na nějaké vnější okolnosti, vnější vlivy, na lidi, na situaci, na jednání nadřízeného, na počasí, na děti. Zkrátka snažíme se hledat venku. Koukáme ven a hledáme venku, na koho bychom mohli ukázat nebo na co bychom mohli ukázat, aby se nám trochu ulevilo. Protože ta bolest, ten chaos, který v nás jakoby víří a který vytváří ten šílený neklid, kdy nemáme tu vnitřní sílu pokupě a kdy nejsme schopni zacílit na nic, je tak silný, že my zkrátka nejsme schopni začít jakoby u sebe a chceme tu úlevu. A ta rychlá úleva, byť na velmi, velmi, velmi krátkou dobu, přichází s tím, že ukážeme na někoho směrem ven. Další bod, který můžou u vás pozorovat jiní lidé a můžou vám to připomínat a můžete to samozřejmě, pokud se nad tím zamyslíte, vnímat i vy sami, je, že měníte svoje chování. Najednou například člověk, který vnášel do místnosti vždycky radost, optimismus nebo nějakou dobrou náladu, přichází schlíple, těká očima, nenavazuje s lidma oční kontakt nebo se lidem vyhybá. Nebo jste byli třeba zvyklí něco dělat a najednou jako vás to úplně přestane bavit. Najednou člověk, který vytvářel úžasné věci, se o tu práci vůbec nezajímá. Najednou člověk, který vybudoval úžasnou firmu, je schopen jí poslat úplně do kopru. Najednou člověk, který zkrátka byl plný nadšení a šel si za nějakým cílem, úplně stagnuje, stojí na místě a vypadá to, že mu to je jedno. Že mu je jedno, i když se to celý pokazí. A toto velmi úzce, opravdu velmi úzce souvisí s tím, že musíme přemýšlet o tom, jestli se nám to děje nebo neděje. Protože pokud se to děje nám osobně, tak my to velmi často nechceme vidět. My nevidíme, že jsme vždycky rozářili celou kuchyň a najednou tam sedíme jako trosky. My leckdy nevidíme, že nás ten kolektiv vidí jinak, vnímá jinak energeticky. A tím, jak je ten člověk pohlcený těmi problémy, tím nepříjemným pocitem, tak není schopen ani vnímat reakce těch ostatních lidí. A jeho všímavost je na bodu mrazu. To znamená, on si ani nevšímá, že oni to vidí, což by jindy normálně viděl, poznal to, vyčetl by to z jejich mimiky, z jejich obličejů, ale najednou to nevidí. Takže to je další bod, který může být indikátorem toho, že se ve vás děje opravdu něco, co je dobré začít měnit. A dalším indikátorem, který z mého pohledu je jedním z nejdůležitějších, je, že přichází naprostá ztráta spojení s vaším majákem, s vaší duší. To znamená, vy vůbec nevíte, co chcete. Vy nevíte už, zapomněli jste už, co vás činí šťastnými. Vy, když se vás někdo zeptá, co mám udělat, abych ti udělal radost, tak už nevíte. Vy už jste ve stádiu, kdy nevnímáte radost, nevnímáte štěstí, potácíte se v nepříjemných myšlenkách, jste sklíčení, smutní, uražení, ponížení, zklamaní a zkrátka pro tyto pocity, emoce, pro to prožití těchto prospěšných emocí, tam jaksi nezbylo místo. A vy nejste schopni je v tomto stavu vyvolat, nejste schopni ani je přijímat, nejste schopni si jich pomalu ani všímat, když je vidíte kolem sebe. To je další indikátor, který je důležitý. A poslední indikátor, který vám řekne, že opravdu tu vnitřní sílu je třeba skultivovat, je, že ve vás rostou obrovské obavy. Obavy a strachy. Jo? To je téma na 2 hodiny, ale já vám řeknu v pár větách, jak to myslím. Obavy u lidí, kteří žádné obavy neměli. Najednou se začnete jakoby všeho bát. Je to iracionální, ale dřív jste třeba normálně se koukli a přešli silnici. Najednou ty lidi, jak jsou dezorientovaní, tady uvnitř. Děje se vám ten chaos.
tak se rozhlížíte třeba jako třikrát. Jo? Teď vidíte v dálce auto, jinde byste normálně přešli, teď jako nejdete. Nebo máte strach iracionální, jo, o děti. Bojíte se o ně pořád, ale nesmyslně. Jo? Máte strach, že přijdete o práci, i když k tomu nic nenasvědčuje. Máte strach, že kdyby se to stalo, že už žádnou nenajdete. Máte strach, že vám vyhoří barák. Máte strach, že vás někdo vykrade. Zkrátka v tom bodě, kdy jste oslabení a odpojení od svého majáku a jste v tom vnitřním chaosu a neklidu, v bodě, kdy nemáte tu vnitřní sílu v rukách, zkrátka máte větší strach. A většinou ten strach je o to, o co byste dřív vůbec strach neměli a brali byste to naprosto standardně. Takže, jestli jednu z těchto 6 věcí jste u sebe zaznamenali, nebo 2, nebo 3, nebo všech 6, tak jste tady správně, protože já se vám budu teď snažit říct 6 rychlých kroků, jak můžete tu svou vnitřní sílu začít používat hned. Nemůžu vám říct, že vám tady řeknu 6 bodů, jak ji nalézt, protože vy je tam máte. Každý z nás je bytost, která má v sobě neskutečný silový potenciál. Je to energetický potenciál a zkrátka tam je. To, že ho nepoužíváte, nebo to, že máte pocit, že teď je mimo váš dosah, je jedna věc. Ale nelze tvrdit, že tam není. Proto tolik lidí, když třeba pak se stane naprostá krizovka, tak najednou vstanou z popela. Jo? To znamená, že třeba se tak jako plouží, už máte pocit, že nikdy se neproberou k tomu pravému prožívání, k tomu životu a najednou bum prásk, vidějí třeba ve své těsné blízkosti, jak někdo má autonehodu a zemře. A ono je to probudí. On je to pro ně tak silný zážitek toho, že si uvědomí, jak mrhají tím časem, že se nastartují a nechápou najednou, kde se to v nich bere. A najednou si plní sny, najednou se přestanou bát cestovat, najednou jim zmizí klaustrofobie, najednou chtějí všechno dohnat. Ale toto je u lidí, kterými otřese něco takového, co asi ve svém životě zrovna nechceme, proto abychom my se zaktivovali. Takže těchto 6 bodů, o kterých budu mluvit, je takovým, nechci říct návodem, ale takovou směrovkou, která vám pomůže, pokud budete chtít začít přemýšlet jinak a pokud prostě budete chtít začít jinak. Tak, první bod. První bod, který je velmi, velmi důležitý, je, že se naučíte ignorovat schazování vašich snů. Víte, když máte nějaký sen, tak většinou si ho představujete, myslíte na něj. Je to váš sen. Někdy vám přijde racionální, někdy ne, ale někam vás jakoby pudí. A po jisté době, pokud to je opravdový sen, vaše přání a vaše třeba skryté poslání nebo záměr, tak se začne tlačit na povrch a vy o něm začnete mluvit. Například si chcete otevřít květinářství, odjet do Afriky, pomáhat dětem, naučit se, nevím, španělštinu. Zkrátka, každý ten sen má úplně jiný. A vždycky je to něco, co v našem životě, tak jak ten život teď stojí, nebude úplně jednoduché. To znamená, že my víme, že musíme z té komfortní zóny vylízt ven a víme, že ať chceme nebo nechceme, nám to nepůjde úplně jednoduše, že občas zkrátka to bude bolet, občas si pobrečíme, občas třeba nás to zastaví na té cestě, ale my vnímáme, a to je důležité se naučit, vnímat, to jsme všichni uměli a všichni to umíte, ale znovu se to naučit, vnímat ten vzlínající energetický pocit, který vám říká, tohle teď udělej. Jo. A proč říkám ignorace schazování snů? Ve chvíli, kdy
toto cítíte, kdy máte nějaký ten sen, ten tam září jako hvězda a vy za ním chcete jít, se začnou vedle vás jakoby kultivovat lidi a hlasy, kteří se budou snažit, nebo které se budou snažit ten váš sen schodit, rozdrtit ho v prach. Některé ty hlasy jsou ve vaší hlavě, to znamená, budou vám říkat, hele, to nezvládneš, na to už je pozdě, na to nemáš zkušenost, na to jsi moc stará, na to jsi ještě mladá, na to jsou lidi, kteří jsou mnohem lepší než ty. Zkrátka těch hlasů můžeme tam mít tisíce, pokud je budete kultivovat, budete jich mít plnou hlavu a rozhodně vám pomůžou v tom, že to ani neskusíte. Pak jsou hlasy, které můžou chodit zvenku a tam je nutné se naučit ignorovat to, co se na vás valí. To jsou lidé, kteří vám budou říkat vlastně to samý, protože to, jak smýšlíte vy, se energeticky odráží v tom, v jaké jste vibrační úrovni. A pokud mám vibrační úroveň nízko, pochybuju o sobě, říkám si, že všichni jsou lepší a každý to udělá lépe a nikdy to nedokážu a nikdy se to nenaučím, tak přesně tyto lidi zvete do svého energetického pole a uslyšíte to i zvenku. Půjdete ke kamarádce a ona vám řekne, hele, do toho se nepouštěj. Já znám lidi, co to dělají už dlouho a jsou v tom výborní, to už nemá šanci dokázat. Půjdete do práce, svěříte se kolegyni a ona vám řekne, hele, na to už si stará, ne. Půjdete k rodičům na návštěvu a oni vám řeknou, hele, na to nemáš dostatečnou praxi nebo zkušenost, ty jsi se zbláznila. A ty hlasy, které vy si kultivujete ve své hlavě, se tím energetickým působením dostanou do vnějšího světa kolem vás. Vždycky se to sladí. Uvnitř, venku, sladěno, komplet. A půjde to směrem k vám. A vy to, co tady slyšíte a dennodenně se tím trápíte, budete mít potvrzeno od všech lidí, kteří budou mít potřebu vám to sdělit. Takže z mého pohledu je nejdůležitější bod ignorovat schazování svých snů a ignorovat ho ve své hlavě. A to tak, jak to dokážete, to znamená nezlobit se, neřešit to, neoponovat, ale ignorovat a zaměřit pozornost na něco, co se týká toho snu. Třeba na první krok, který můžu udělat hned teď a udělat ho. Tomu se váže bod 2, který zní konejte, nebo dělejte, nebo zvedněte zadek, chcete-li. Víte, můj děda říkal, že snít umí spousta lidí. Umlčet ty hlasy ve smyslu, že je budu ignorovat a budu se kultivovaně soustředit na ten sen, za kterým chci jít, to už umí méně lidí. Ale pak něco pro to udělat, to dělají tak 2% lidí. Víte, řekněte si a nalijte si úplně čistého vína, kolikrát jste si říkali, že něco začnete dělat jednou týdně, jednou denně. Mohlo jít o maličkost, já nevím, o cokoliv. Udělat 10 dřepů, nebo ujít aspoň 3 kilometry pěšky, nebo naučit se 5 slovíček v cizí řeči, nebo poslechnout si jedno video, které vám něco může dát, nebo si přečíst kus nějaké knížky. A jak dlouho jste to vydrželi? Odpovězte si. Protože ten úspěch v naplnění toho záměru a tudíž poslání neboli rozšiřování vědomí, které splyne s tím vaším posláním, je o tom, jestli to dokážete dělat, vytrvale dělat. Každý den jeden malý krok, který směřuje jedním směrem. A tato maličkost odradila nejvíce lidí, které znám, že oni nedokážou konzistentně dělat jednu věc. Já, když jsem začínala můj projekt nebo moje terapeutické služby, jsem se snažila vlastně převést do online světa, abych mohla oslovit více lidí, tak já jsem si řekla, že budu každý den v noci na začátku 3 hodiny pracovat. A pak jsem zjistila, že mi to nestačí, tak jsem si dala 6 hodin a zjistila jsem, že na spánek mi opravdu moc nezbývá. A můžu vám říct, že jsem to asi 2x porušila, že jsem třeba pracovala jen půl hodiny, pak vůbec, pak 3 hodiny
A pak jsem si řekla a dost, protože jsem si vzpomněla na mýho dědu a řekla jsem si, já tomu dám jeden rok a pak se teprve rozhodnu, jestli jo nebo ne. A celý ten jeden rok jsem konzistentně každou noc x hodin pracovala na tom, co mě baví, co mě těší, co jsem chtěla předat. Vysílala jsem pro vás, natáčela jsem videa, psala jsem vám textové příspěvky a cítila jsem se dobře, protože jsem dělala něco, co mě baví. A ano, byla jsem unavená první půl rok pořád. Ano, cítila jsem někdy, že už prostě nemůžu, ale vždycky jsem si vzpomněla na to, že ta snaha, pokud je pravá a pokud je vaše, musí být konzistentní. Je to o vytrvalosti a o trpělivosti. A pokud ten člověk něco udělá pětkrát a pak se na to vykašle, tak nikdy neuvidí výsledek. Pokud půjdete a uděláte pětkrát 100 dřepů, tak nikdy neuvidíte výsledek jako člověk, který každý den udělá 30 dřepů a bude to dělat 2 měsíce. Vyzkoušejte si to. Víte, v tom, na té cestě, na kterou se tak často ptáte, je nejdůležitější být konzistentní. Dát si nějaký časový prostě období a říct si, nebudu teď říkat, jestli to k něčemu bude nebo nebude, dokud nebudu stát v tom bodě. Já jsem si tenkrát dala rok a pak další rok, pak další rok a dneska už je to více let. Ale vy si můžete dát měsíc pro začátek. Nebo si můžete dát 3 měsíce, pokud třeba se učíte nový jazyk, za měsíc uvidíte takové, když budete každý den něco dělat, výsledky, že vás to přesvědčí, abyste měsíc přidali. Pokud začnete běhat každý den, tak taky vám stačí měsíc. Nemusíte si vždycky dávat rok nebo půl roku, ale dejte si, prosím vás, nějaký jasný termín, do kterého nebudete řešit, jestli se vám chce nebo nechce, zkrátka to uděláte a až budete v tom termínu, tak se rozhodnete, jestli pokračujete nebo ne. Protože až v tom termínu a až po té cestě, kterou ujdete, která vás bude posilovat, každým dnem tím, jak se budete překonávat a překonávat a překonávat, budete moct říct, jestli to k něčemu bylo. Tak. Třetí bod, který mi přijde velmi důležitý, pokud chcete zaktivovat vnitřní sílu a zkrátka už nevíte, kudy kam, je přestaňte uspokojovat druhé lidi primárně, než uspokojíte sebe. Víte, každý z lidí, který byl na tom dně, když si pak položil tu otázku, co se dělo, vlastně řekl, že to dělal. Dělala jsem to i já. Myslím si, že to dělá i mnoho z vás. Že jste schopni odložit třeba ten svůj krok, který si každý den naplánujete a který může mít jen půl hodiny. Jen proto, že někdo zavolá, někdo chce nakoupit, někdo chce něco pomoct, někdo chce, abyste mu vyvenčili psa a tak dále a vy to děláte, děláte a děláte, protože za A je to trochu jednodušší než to, co byste měli udělat a do čeho se vám moc nechce, protože musíte z té komfortní zóny ven a za B se bojíte, co by ti lidé řekli, kdyby slyšeli ne nebo nemůžu. Ve chvíli, kdy pochopíte, že když řeknete to ne, abyste sami sobě mohli říct ano, tak máte vyhránu. A pokud budete častěji říkat sami sobě ano, například budete mít tu hodinu pro sebe každý den, kdy budete něco tvořit a nepůjde přes ní vlak, tak ti lidé si časem na to zvyknou. A to důležité pro vás je, že pokud vy si najdete čas na sebe, na to, co vás baví, na to, co chcete tvořit, tak budete plní energie, protože to je věc, která vás někam posouvá a která vás jakoby táhá k sobě. Není to něco, co děláte, že musím, nebo aby se neřeklo, nebo aby mě nepomluvili. A je to úplně jiná energie. A pokud takovouto věc budete pro sebe dělat každý jeden den, tak budete mít mnohem víc energie a stihnete i v čase, který bude o hodinu kratší, pomoct mnohem více lidem. Tak to zkrátka funguje. Jenom se přepnout z toho módu, kdy uspokojuju primárně druhé lidi, do módu, kdy napřed tu kyslíkovou masku nasadím sobě
abych mohla zachraňovat ostatní, je v této společnosti velmi těžké. Protože lidé, kteří to vidí a kteří to sami nezvládnou, se vás snaží od toho odradit, snaží se vás nálepkovat, snaží se vás citově vydírat, snaží se vás odradit od toho, co děláte, snaží se tomu sebrat důležitost a tak dále a tak dále. Ale pokud chcete žít, opravdově žít, a pokud chcete něco dokázat v tom smyslu, že vás to baví a naplňuje, tak se tomu nevyhnete. Tak jako tak. Takže buď se na to můžete vykašlat, anebo to opravdu můžete začít dělat. A já si myslím, že i pokud naopak seberete tu odvahu a řeknete lidem, rodině, příbuzným, kamarádům, hele, teď každý den od 6 do 7 nejsem k dispozici pro nikoho, tak ti lidé budou remcat, ale časem si na to zvyknou. A tím, jak si na to zvyknou, jak to přijmou, alespoň ti, kteří vás mají opravdu rádi, tak se stane to, že s tím budou počítat. Nebudou už vás pak atakovat v tu dobu a vy budete vědět, že to je ten váš čas. A to je pro vás velmi důležitý, protože se z toho stane prospěšný návyk. Další věc, která je velmi důležitá, je prosím vás, ptejte se. Já vidím mnoho lidí, kteří se bojí se ptát, říkají, já se ho nezeptám, co když mě odmítne. Já se jí nezeptám, co když mě odmítne. Říkají, tam se nejdu ani zeptat, tam mě nevyberou. Nebo tam mě nevezmou. A já vždycky říkám, ale když se nepůjdete zeptat, tak vám řekli ne. Přece když se nezeptáte, tak to nemáte rovnou. A pokud ho máte rovnou, tak proč nejdete do nějaké příležitosti, kde to je minimálně 50-50. Proč se nejdete zeptat, když můžete získat jenom to ano? To ne, už máte, pokud tam nedojdete. Pokud vy se nezeptáte, haleď, můžeš mi pomoct, haleď, půjdem spolu ven, haleď, nezeptal by ses v práci, jestli třeba by tam pro mě nebylo místo, vždycky jsem to chtěl dělat a tak podobně. Tak vždycky máte jako odpověď ne, děláte z ne 100% odpověď. A pokud vy to cítíte, že to chcete, tak využijte každou příležitost. Prostě se laskavě zeptejte. Pokud to nepřijde, tak to už jste měli, to není žádná změna. Ale z 50% přijde ano. A to pro vás bude taková vzpruha, že už se nikdy nebudete bát zeptat na cokoliv kohokoliv. Tak. Další bod, o kterém bych chtěla mluvit, je, přemýšlím, který jsem vám už řekla, stres. Jo, chtěla jsem mluvit o tom, že další bod, který je důležitý, je pochopit, že pokud pociťujete stres, ten vnitřní neklid a chaos a tyto pocity, tak je to proto, že máte stres, to víte, to si jistě dovedete vydedukovat. Ale důležité z mého pohledu je pochopit, že ten stres je proto, že neděláte to, co chcete. Pokud jste ve stresu, v pnutí, v takovém tom nepříjemném oblaku a necítíte se z toho dobře, tak zkrátka slezte ze své cesty, která není vaše. To říkal můj děda. Znal jednoho zvěrolékaře, který dělal tuto práci asi 20 let. A říkala pořád, byl ve stresu, nešlo s ním mluvit, byl nešťastný, jezdil od JZD k JZD, očkoval nebo nevím, léčil dobytek. A tenkrát nějak mu děda říkal, hele, a tebe to baví? Máš z toho někdy radost? On řekl, ne. A děda říkal, proč to děláš? On říkal, to chtěli rodičák, to dělám. A dědovi jako došlo, že nejvíc stresu, který vy v sobě kultivujete, je z věcí, do kterých vás někdo naveze. To už je jedno, že vy po té cestě pak jdete třeba 10 let, 20 let, 30 let, ale není vaše. Pokud permanentně z něčeho cítíte stres, může to být práce, může to být vztah, může to být nějaký koníček, něco, co se učíte, pořád jste ve stresu. Jak to dopadne, jestli to zvládnete, jestli to stihnete, tak to není vaše. Položte si otázku,
kdy mi to přináší něco dobrého. Mám z toho někde radost, naplňuje mě to štěstím, co z toho mám prospěšného. A pokud odpovíte ne, ne, ne nebo nic, tak to nedělejte. Prostě se s tím rozlučte, i když budete mít pocit, že jste tomu obětovali 5 let, 10 let, to je jedno, rozlučte se s tím. Bude to bolet, bude to chvíli bolet a pak se dostaví obrovská úleva. A ta úleva není jen tak ledajaká. V té úlevě se znovu dostanete ke své vnitřní síle, která se zaktivuje a povede vás tam, kde jste měli být už dávno. Určitě znáte ty příběhy mnoha a mnoha lidí, kteří zkrátka po 20-30 letech změnili naprosto obor podnikání nebo opustili výborné zaměstnání a začali malovat mandaly, nebo odešli z 20-letého vztahu, který se všem jevil perfektní, ale nebyl jejich. Nebo stavěli 5 let dům a těsně před dokončením ho prodali, protože ten tlak byl už tak neúnosný, že k těm cihlám už neměli vůbec dobrý pocity. A najednou s tím odvážným krokem, který museli udělat, jinak už by se z toho zbláznili, se dostavil úlevný pocit a obrovská energie k něčemu, o čem do té doby neměli ani tušení, že to v nich je. A nebo měli, ale nepřikládali tomu takovou důležitost. Tak to je taky důležitá věc. A co mi přijde ještě velmi důležitý, je najít cestu k sobě sama. Udělat si čas, posadit se někam do klidu, nemusíte meditovat. Nemusíte cvičit zrovna jogu, nemusíte se zavírat do tmy, ale najděte si místo, které milujete. V přírodě, venku nebo doma, sedněte si, všechno vypněte a zkuste jen tak nechat myšlenky plynout. A nevnímejte je, nepřikládejte jim důležitost, jenom je pozorujte, jako kdyby vy jste stáli venku a pozorovali jste, co vám jezdí v hlavě. A po chvíli, až do toho přijdete, to ucítíte, tak si položte otázku. Kdo jsem? Jaká je moje cesta? Co mě nejvíc baví? Co mě nejvíc naplňuje? A zkuste ty odpovědi vnímat. Možná te budete překvapeni, co najednou se vám v té hlavě otevře. A vaše duše začne promlouvat a možná se vám to zpočátku bude zdát legrační, možná absurdní, ale bude to mít mnohem větší výpovědní hodnotu než to, co se snažíme leckdy zezáplatovat za pomoci ega, rozumu a ostatních lidí kolem nás, kteří přece vědí mnohem lépe, co bychom s naším životem měli udělat. Takže to jsou takové hlavní body, které z mého pohledu jsou důležité, pokud si chcete dát šanci, aby vaše vnitřní síla, kterou tam máte, se mohla projevit v plné síle. Pokud jí nedáte šanci, tak tam bude v nějaké kapsuli uzavřená čekat na svoji příležitost, která pak může přijít s nějakým nepříjemným zážitkem, jak jsem o tom mluvila. Ale vy na něj nemusíte čekat, vy můžete začít hned. Pokud vyzkoušíte pouze a jenom ty body, o kterých jsem mluvila, tak během pár týdnů uvidíte zázračné výsledky. Protože kdybyste měli jenom v uvozovkách slyšet váš vnitřní hlas, který jste umlčeli, protože v tom stavu toho bolu, smutku a chaosu prostě ho není slyšet. Je přeřván vším možným, ale ten hlas tam zkrátka je. A on čeká, až mu vydáte šanci a až ho pozvete zpátky. A já bych vám všem přála, aby právě teď, v tom mezivánočním čase, předvánočním čase, povánočním čase, kdy máte alespoň někteří možnost se trošku zpomalit, alespoň doufám, jste ty dny nezahodili u televize,
A u toho, že se budete přejídat a pak vám bude špatně a pak budete nadávat, že se blíží den, kdy jdete do práce. Ale moc bych si přála, abyste se pokusili něco opravdově změnit. Udělat něco z toho, o čem jsem dneska mluvila. A třeba i napsat do komentáře tady ostatním, jestli to zkusíte, jestli do toho půjdete, co vás trápí nebo co je tím impulzem. A já věřím, že ta kolektivní energie vás podrží na tom startu. A pak společná trpělivost a vytrvalost vás podrží i v té první etapě do toho data, které si na sebe musí ušít každý sám, aby věděl proč, aby věděl, že to má smysl a aby vyzkoušel, jestli si tu šanci chce dát doopravdy, anebo chce zůstat v pozici oběti, ukazovat prstem na lidi kolem, na situace kolem a říkat, že on za nic nemůže. Tak jak jste tady všichni, kteří se teď díváte, tak můžete změnit svůj svět. Můžete se rozhodnout, že se budete cítit dobře. Teď hned. A nebo se můžete rozhodnout, že se budete cítit špatně. Oboje závisí na tom, na co budete myslet, jak se z toho budete cítit, co si vyberete a kde udržíte svou pozornost. A pokud vám opravdu záleží na tom, jaký váš život bude a jak se bude dál odvíjet, tak s tím začněte hned teď. Nemá cenu to odkládat na nový rok, začněte hned, abyste už v novém roce měli naprosto jinou zkušenost, kterou třeba budete rádi sdílet s ostatními lidmi. Takže děkuji, že jste přišli na dnešní vysílání a pevně věřím, že přijdete i 25. prosince, kdy budu vysílat pro vás sváteční vysílání a pevně věřím, že na téma, které pro vás bude takovou zdrojovou inspirací k tomu, aby vám to zkrátka vyšlo. Protože jestli mám nějaké přání, tak aby každý z vás se naučil se cítit lépe. A aby každý z vás pochopil, že toho největšího učitele máte sami v sobě. Ale je nutný mu dát šanci a je nutné ho aktivovat, přivést ho k životu. Zkrátka ho nenechat spát v té kapsuli. Takže já vám držím palce, jsem moc ráda, že tady jste. Děkuju, že jste se připojili znova, když mě technika selhala a slibuju, že 25. prosince tady znova budu. A pokud to jen trochu časově stihnu, tak se vám ozvu alespoň krátce na Štědrý den. Mějte se krásně.